vody spadne na zem. No tak to je gud, tak to dělám kouna. Já myslel, že vás neuvidím. A vidíš? Když dokonce, no jak říkám, byla tu Lenka. To vždycky drví. No a tak co říkala Lenka? No Lenka nic, nepustil jsem se slovo. Říkám drví, tak právě nemám z bruku. Já jsem říkal, že pojedeme, že se Ty chystáme. jsi nějak mluvil nebo s tou mojí sestrou? No, Aleno. já jsem skrz Alenu jsem kontaktoval, no. A celá ta akce, na který Alena postavila takzvaný healing, Jo. kdy já jsem purposely vám a od té doby jedním Helenu poprvé řekl, že Madame Ross committed voodoo on me. Madame Ross? Je tehdy do toho auta, tak pamatuje. Já jsem říkal, že to břicho mi bolí kvůli tý. Jo. Tak prostě to jsem napsal do toho drátení, takže si řekne přesný informace. Mhm. Že subject bylo to voodoo, že můžu zneužít tvoje nějaký condition, třeba emocionální. Mhm. Já jsem to řekl jakoby nezodpovědně, protože člověk si všechno duku působí sám, že? No ale jakoby in the name of Milan Stephen, Helena a Sára rozjeli nějaký ty healing akce, tak já už jsem jakoby jednu stížnost napsal, nevím, jestli jsi to viděl. Repeatedly opakuju tvoje jméno, Milan. Neříkám, že jsi lhal, jo, ale je to karma, protože já jsem věděl, že dělám offense, já jsem si jakoby stěžoval, jako mních si nemám co stěžovat. Mhm. Teď mi ďábelsky bolelo břicho, tak jsem řekl, že to je voodoo. Ty si tý mojí Martě a tý Aleně neřekl, že jsem mluvil o voodoo. To bylo to zajímavé, No. protože poprvé v životě, OK, už jsem nasranej 20 let, mě tady ty lidi ubližujou, nějak. A teď vy jste tady byli a od té doby jsem Helenu neviděl, že? Takže to je full karma. Teď vlastně v lednu jste měli odjet do Innsbrucku podle tvých informací, že? Tak jsem řekl, no nevím, jestli odjeli 1. ledna. A Lenka se samozřejmě na vás ptala, viď? A od té doby, co si řekl, že odjíždí, tak si říkám, no OK, tak oni už mluví English. Říkat, tak jsem to viděl, jako, že ten život je prostě takzvaný peklo, protože každý táhne za svůj pro.